Tady Melinda, tady není voda. No, to tam vole do piči, vole, jako pro to musím tudy, vole. Napadlo, že tady ostatní takhle tady, vole. To je zátoka tady něco. Zátoka svině. Já ji dám. To zaleté, nebo to je. Jedu. Pojď sem! To je posera, ty vole. Tome, tady tudy. No, taky malé. Tak ho. Ty vole. Takhle krátko, jo. Ty vole, kdy už to chytíš? Zase KTMka, vole. No vole, to je zajíčku s tím bramborákem. To se musím taky vyfotit. Já to beru, jděte mu pomoct. Tome. No, ty vole, tady je voda. Říkáme, máte 8 lidí, vole, akorát, že fotěj místo toho, aby bylo. Vy ti teče voda. Teď jim dáme věna, musíme jim zvednout. Kde by si vyřadil, vole? Máš zablokovaný kolo, vy odpál. Ach, mám budu boty, výborný. Hele, máš tam nějaké šuto v tom výplacu. Takže teďka odvodnit a odbahnit. Vysušení, vytažení, odbahní, ty tam mohli si pěkně nechat. Teď se posadí. Tak vedejte. Držím brzdu, vedejte. Toč nás. Ještě. To teče, ještě. Počkej, já to šure. Teče nám voda z výfuku, nebo je to benzín možná? No, to nehodíš na záda, Ne, ale držím, zase. šli teče benzín tady. Dobrý, pojďte zpátky. Ještě to teče, ale. Já zatáhnu, no. Ty brody po hospodě jsou erinky skvělý. No KTMka vrčí, KTMka. Ale si to nevykladlo v té vodě. No už blafa. Už blafe. Tak kde jsou ty Hondy? Tome. Další pán. Tady nám kluci koukají a moc jim do toho nechce. Bo. Přijeli do Rumunska a jezdit nechtějí. Je, po proudu, proti proudu jede. Tady takhle budeme píčkovat. Viděli jste, že to nic není. No, KTMka už vrčí, vole. KTMka už vrčí, vole. Zamávej do kamery, vole.